Marku, první zápas, první výhra, dalo by se říct, ideální start do sezóny. Jo, super, ten začátek je strašně důležitý té sezóny a hlavně ten první zápas a ještě první domácí zápas, takže jsme rádi, že jsme vyhráli a máme 3 body. Jaký to vůbec byl zápas, jak se vám hrálo? Tak byl to první zápas, nevěděli jsme, co to očekávat, ty týmy ještě tak nějak jako neví o sobě, jak hrajou, jak budou hrát, takže těžký zápas, jako každý asi, co bude, ale říkám, jsme rádi, že máme 3 body. Jak se vám hrálo s Martinem Ševcem? Vy jste spolu vlastně v přípravě odehráli jenom jeden zápas, tak jaká byla ta spolupráce? Jo, já už jsem to říkal předtím, jestli se Švýcarem hraje dobře. Myslím, že si rozumíme a umíme si vyhovět, tak v obraně, tak potom, když někdo podpoří útok, tak ten ho zastoupí ten druhý, takže tam není vůbec žádný problém a mě osobně se hraje dobře. Když mluvíte o té podpoře útoku, vlastně zapsal jste asistenci na gol Michala Vondrky, tak bylo to nějaký jakoby bonus k tomu vašemu výkonu? Tak samozřejmě nejdůležitější je samozřejmě ten týmový výkon a ta výhra a to, že tam padl ten bod, tak to je samozřejmě, jo, tak je to lepší samozřejmě, než nemít žádný, takže je to asi bonus, no. A často jste na ledě byli s vlastně tou čtvrtou formací, s tou nejmladší lineou, tak jak se vám s nima hrálo? Oni jsou hodně bruslí, hodně jsou ulítaný, takže já myslím, že soupeřům tak dělají velký problémy, takže nám se hralo jenom dobře. Oni, když jim to dáme do středního pásma a protečují si to dopředu, tak tam lítají ve dvou, takže já myslím, že nebyl problém. Inkasovali jste jenom jeden gol, tak je tady ta dobrá obraná fáze něco, na čem se dá pracovat, na čem se dá stavit do budoucna? Tak měli tam i šance, kdy byli asi dvakrát ty sami před bránou, takže zase jako úplně perfektní to nebylo, spíš nás podržel golman. A samozřejmě na čem pracovat pořád v té obraně, to bude celou sezonu, takže to je to nejdůležitější asi, co to bude a na co se musíme dávat pozor, ale samozřejmě výsledek 4-1, tak myslím, že je dobrý. Tak díky. Díky.